aby byl člověk dlouho živ, aby měl pastýř hojnost mléka a rybám nevytekla řeka v mé vesničce a kdekoliv, zpívám zpěv míru. Aby se obraz na stěně, na kterou jej sám Rembrandt přibyl, neutrhl a nezalíbil peklu, jak vražda na ženě, zpívám zpěv míru. Aby se český zahradník, jenž sází stromky na polabí, rozhledl k zvonicím a aby poslouchal šťasten ptačí křik, zpívám zpěv míru. Pro náruče a polibky, aby se muž směl v kole točit a zdravá žena dítě počít do starodávné kolíbky, zpívám zpěv míru. Pro dlouhé noci mlynářů jim šťuká na mlýnici datel, pro šťastný život bez nepřátel, bez sobců, bez mamonářů, zpívám zpěv míru. Pro modré vlny valčíků, lidové písničkářky Vídně, až usměje se na nás v Lídně spod třešňového deštínku, zpívám zpěv míru. Pro člověka, jenž viděl dál než věštci přes rozhledny věků, že mír se vrací ke člověku a jemuž bych rád poctu vzdal, zpívám zpěv míru. Aby se střechy velkoměst změnily v parkoviště zahrad, kde děti mohly by si zahrát s balonem slunce, se skly hvězd, zpívám zpěv míru. Zpívám zpěv míru. Volám lid všech národů, všech barev pleti. Volám vás, muži, ženy, děti. Vás všecky, kteří chcete žít. Zpívám zpěv míru. Volám vás, jak se volá den. Volám vás, jak se volá štěstí. Volám vás všecky na náměstí. Volám vás ranou na buben. Zpívám zpěv míru. Vás bezúhoní občané, zarmucovaní škarohlídy, kteří se děsí dobrých lidí a toho, co se nestane, zpívám zpěv míru. Zpívám zpěv míru. Volám vás. Volám vás, Joliote Curie. Ustavte grandiozní žiry všech vědců, dokavat je čas. Zpívám zpěv míru. Volám vás, věční buřiči. Bezruči Petře Slezský Barde. Vás, Picasso, vás, Eliáre. Vás, Ilio Grigorieviči, zpívám zpěv míru. Volám vás všecky k přísaze a chci vám tlumočit dík, že jste se stali průkopníky. Slyšte mé sloky o Praze, zpívám zpěv míru. Uličky stočené jak had svěžmi na žulové hlavě se odrážejí ve Vltavě, nad kterou pne se Pražský hrad. Zpívám zpěv míru. Pro toto město, pro matky, jež vidí z okna dávné věky, jimž hudba Smetanovy řeky vypráví české pohádky, zpívám zpěv míru. Zpívám zpěv míru. Jich je pár, nás jsou 100 miliony. Rozhlaholte se, pražské zvony. Mír není kořist ani dar. Zpívám zpěv míru. Zpívám zpěv míru. Do boje za mír a za budoucnost světa, za květ, jejíž žena v copi vplétá, za lidi, písně, za stroje zpívám zpěv míru. Aby byl člověk dlouho živ. Aby měl pastýř hojnost mléka. A rybám nevytekla řeka v mé vesničce a kdekoliv. Zpívám zpěv míru.